Novo Prime. Obdržel jsem zprávu od jednoho z plenitelů. Tvrdí, že Ronan získal cosi jménem Kámen Nekonečna a že míří na Xandar. Dobrý bože. Je to trik. Je to zločinec. Řekl, proč bychom mu měli věřit? Tvrdí, že právě prchli z vězení, takže nemá jiný důvod vracet se k Xandaru na pomoc. Říká, že je sráč, ale že není, a znovu ho cituji, 100% píčus. A vy mu věříte? No, já věřím, že nikdo není 100% píčus, madam. Ptám se, zda věříte, že nám letí na pomoc. Blíží se k nám flotila. Vypadají jako plenitele. Palte! Jděte po nich! Peter Quille, tady Denerian Sal z Nova Corps. Dle mého názoru jste jen zločinec a lhář. Dostali mou zprávu o Pičusovi! Dokažte mi opak. Všem pilotům Novy, spojte se a vytvořte blokádu. Dark Astra nesmí přistát.